Od začátku letošního roku se na Vsetínské výpadovce směrem na Valašské Meziříčí v místech odbočky do místní části Potůčky začalo s ostrým měřením rychlosti vozidel stacionárním radarem. Radnice si od jeho provozu slibuje sklidnění dopravy a zvýšení bezpečnosti chodců v tomto místě. Za ten týden necelý, který měříme rychlost, máme evidovaných asi 750 přestupků. Většina z nich je v takové té běžné toleranci, kdy řidiči překračují o méně než 30 km mimo obec. Pracovníci odboru správních agend Vsetínského městského úřadu už rozeslali více jak 460 výzev provozovatelům vozidel za porušení dopravních předpisů. Jaká byla nejvyšší naměřená rychlost vlastně v tom úseku? Nejvyšší naměřenou rychlost zatím máme 128 km v hodině. Pokud řidič překročí povolenou rychlost o 50 a v tomto případě o 78 km v hodině, řeší se přestupek ve správním řízení. Sankce je v tomto případě zákaz řízení motorových vozidel a pokuta od 5 do 10 tisíc korun. A ani nižší porušení rychlosti se nevyplácí. Sankce přijde hříšníka na několik set korun. V dané konkrétní lokalitě může být provozovateli vozidla uložena výzvou částka k zaplacení do 1000 korun, pokud dojde k porušení rychlosti od 1 kilometru do 29. Když provozovatel sankci nezaplatí, je řešen ve správním řízení, kde mu hrozí pokuta 1500 až 2500 korun. Za naměřenou rychlost vyšší o 30 až 49 km v hodině může být řidiči udělena pokuta od 1 tisíce až do 2,5 tisíc korun. Při nezaplacení ve správním řízení je pak výše pokuty v rozmezí 2,5 tisíce až 5 tisíc korun. O tom, že se v Potůčkách měří rychlost radarem, se ve Vsetíně vědělo už od poloviny prosince minulého roku. Řidiči si začali dávat pozor a situace se začala rychle měnit. To potvrdili i statistiky měření. Údaje, které jsme měli od firmy Ramet, tak to bylo za 24 hodin zhruba nějakých 950 naměřených přestupků. V současné době evidujeme asi 150 přestupků denně.